Martine, gratulace ke golu. Jak jsi užil první ostrý zápas tady za Plzeň? Tak díky, tak určitě jsem to užil, byl plný stadion a jsme dneska vyhráli. Myslím, že jsme dneska hráli jako tým dobře a jsme spokojeni, že jsme to zvládli. Co ten gól už víš za kolik, jak to bude drahý? Tak to ještě nevím, ale určitě něco tam bude. Co říkáš tady na tu atmosféru, jak ty si to opravdu užil a bylo to přesně podle tvýho očekávání? No, jako já už jsem viděl, co mě tady čeká, viděl jsem hodně zápasů Plzně a je to prostě takhle a jsem rád, že tady chodí lidi na fotbal a my budeme se snažit, aby podávali ty výkony co nejlíp a budeme spokojeni. Fanoušci vyvolávali tvý jméno, jak tohle fotbalistu potěší, že ho novým působišti takhle vezmou? Tak určitě jim chci poděkovat za to a doufám, že jim to budou vrátit moji hru a golama. Sice 6-0 jednoznačný výsledek, ale opravdu byl to jako jednoduchý zápas? Tak určitě nebyl jednoduchý, ale my jsme dali rychle góla a pak jsme začali hrát dobře a tak přidali jsme i ten druhý gól, tak už to bylo po zápase. Dodávám to klid takhle do další práce? Ještě jednou. Jestli ti to dodá klid do další práce, takhle vítězství to? Tak určitě každý vítězství, jsem rád, jsem vítězný hráč a chci vyhrávat každý zápas a myslím, že to tady je dobrý a musíme takhle pokračovat. No nešestnou, čekal jsi to před zápasem, že by to mohlo dopadnout takhle kanonádu? Nečekal jsem to upřímně, ale určitě jsme chtěli vyhrát doma, chtěli jsme přidat nějaký góly určitě, takže to se nám povedlo, takže jsme spokojení. A ty jsi se dneska v zápase se byl hodně vidět, bavil tě ten zápas jako tebe osobně? Bylo? Určitě, tak mě baví každý zápas a bylo to ofenzivní, dostávali jsme se hodně do šancí, měli jsme hodně balon na kopačkách, takže si myslím, že to bavilo každého fotbalistu. Ty můžeš se opřít o dobrou přípravu, v tom případě dva goly jsou ono, teď dneska zase si to načal. Tak určitě jsem ofenzivní hráč, ofenzivní hráči by měli dávat góly, takže jsem rád, že mi to tam zase spadlo, ale určitě jsem chtěl přidat ještě nějaký gól, bohužel se to nepovedlo, ale důležitý, že se zastřelili i ostatní spoluhráči. Teď jsi to jí nakousil za Aydın Mahmutović, jak myslíš, že mu to může pomoct a jak to bude mít drahý? Drahý přesně nevím, kolik to tam je do kasy, určitě něco vybereme, ale určitě je to dobrý, že dal gola, že nám pomohl, že vlastně se zapsal dobře na začátku hnedka, doufujeme, že mu to vydrží. Klasická otázka, nebo zase jsme doma neprohráli, zase 10 000 návštěva, co vzkázat fanoušku? Nádhera, moc jim děkujeme, my samozřejmě jim chceme dělat radost na hřišti, chceme dávat hodně branek, aby je to bavilo i v takovém počasí, jaký bylo dneska a samozřejmě je cítíme, že chodí a jsou určitě důležitý článek.